Ahoj, děti! Strana označená k 3 je zakončena pátým cvičením. A toto cvičení zvládáte samostatně. Prosím, přečtěte zadání, přerušte video, vyřešte a vraťte se. Porovnáme řešení a přidáme ještě interaktivní cvičení na procvičování malých písmen. Dejte se do práce! Hotovo. Zadání znělo. Přečti a zakroužkuj malé k. Takže tady je velké, tady je malé k. Přečetli jste si písmena, takže společně ještě jednou. K, s, v, i, k, l, k, m, o, z, j a k, Jste dali do kroužku jedno, druhé, třetí. Podíváme se na řešení. Jsou tady opravdu také pouze tři K. No a jdeme na to interaktivní cvičení. Bedlivě poslouchejte. M. A zvedejte pastelku. M. Ve vašich rukou vidím červenou pastelku. E. Tak, a teďka říkal to krátce nebo dlouze. Krátce e o o, o. a a s s, s. p praporek i i e e o o j j stíháte? Dobře. i Mm -hmm. I. Zelená pastelka ve vašich rukou. L. L. Z. Z. To známe písmenek, co? D. Tak pozor. D. Tady, dozadu. U. U, uh, a to by stačilo. Tak já si myslím, že i tentokrát jste si dobře procvičili znalost malých písmen.